Pygmejové jsou trpaslíčí kmeny, žijící na území Konga, Kamerunu, Středoafrické republiky, Ugandy, Rwandy a Burundi. Jejich počet se odhaduje zhruba na 175 000 osob. Díky svému vzrůstu jsou pygmejové občas nazýváni trpaslíky z pralesa. Tento kmen je vzrůstem opravdu menší, než je průměrná výška Evropana a svůj život mají spjatý s pralesem. To je jejich domov. V zásadě se jedná o lovce a sběrače, kteří žijí z toho, co nazbírají a naloví v džungli. Často místa pohybu střídají. Už z toho důvodu si stavějí pouze dočasná obydlí z klacků a listů. Z hlediska víry se řadí k animistům a jejich život je plný tabu. Tato tabu říkají, co se smí a nesmí. Například tančit tradiční tance není dovoleno jindy než v podvečer. Takovýchto tabu mají pygmejové desítky a jimi se řídí celý jejich život. Orientace pygmejů v pralese je dokonalá. Je jim vrozená a samozřejmá, jako je nám orientace v rodném městě. Nejenom, že si pamatují cestu, kam pralesem dojít, ale jestliže najdou zajímavé místo, jsou schopni cestu k němu neznámým terénem popsat dalším pygmejům, kteří tam samostatně dojdou. To samé platí o znalosti rostlin, živočichů, prostě všeho, co tvoří jejich domov a co potřebují k přežití. Celá rovníková Afrika byla v minulosti pokryta deštnými pralesy, kde všude pygmejové žili. V dnešní době, jak postupuje civilizace, tak i ubývá místa s původním pralesem, a tedy i místa, kde žijí praví pygmejové. Místa jako Středoafrická republika či Kongo patří k zemím, kde lze i dnes najít původní pygmeje. Cesta sem je ale velmi náročná a nebezpečná. V okolních zemích, které sousedí s takzvanou Konžskou pánví, lze pygmeje také potkat. Ať už se jedná o země na východě, jako Uganda, Burundi či Rwanda, či Kamerun na západě. Zde se již někteří pygmejové usazují i v trvalých vesnicích na okraji džungle, či omezují své kočování a jsou více ve styku s okolní civilizací. Zde také dochází k míšení pygmejů s ostatními černošskými kmeny. A nakonec tady máme ještě bonus v podobě zprávičky z důvěryhodného zdroje. Pygmejové procházejí svá území s přístroji GPS a vytvářejí mapy, ze kterých bude patrné, jaké oblasti využívají, kde stojí jejich obydlí, kde loví zvěř a kde pěstují léčivé rostliny. Tyto plány si pak do počítačů stahují mezinárodní společnosti a plánují podle nich těžbu dřeva. Firmy i místní obyvatelé mají společný zájem – nerušit se. Dřevařské společnosti dokonce navrhly systém ovládání GPS tak, aby byl srozumitelný právě pro pygmeje, kteří neumějí číst ani psát.